Máš to na cíka meze? Jo. Dobrý den, policie. Doklady od vozidla. Kde jste v proti směru? Proti směru, jo. Já vám nerozumím, musíte mi to říct. Já prostě žiju v Ukrajině, jsem špatně mluvím. Jakbo, až by se domů, kolik chcete? Kolik chceme? Ano. Můžeme tak... Jako za co, kolik chceme? No, jakoby za to, abyste mě odpustili, auto přijde žena auto odveze. Přijde žena a co? Ano, a peníze, jakoby on zaplatí. Jo, takže tak vy nám nabízíte, že nám dá žena peníze. Ano, ano. Přijede. A já už určitě nemůžu. A vy teda, jo. A necháme, jakože to necháme jo, být. Jo, dobrý. Tak můžete... Takhle to teda chcete udělat. No, až by... Můžete... Takhle nám to nabízíte, jo? Může by to tak, nebo ne? No to závisí, říkám, já úplně teda nerozumím. Vy nás tady jako teda říkáte. 3000 nejme. 3000 nám nabízíte. Ano. Takže vy nám nabízíte 3000, aby jsme vás nechali být. Dobrý, takže v tenhle moment jste zadrženi ještě za podplácení, abyste to věděl. Dejte si ruce za záda. Takže ruce za záda a tu peněženku odložíme. Odložte. Jo, jste podezřelej i s podplácením úřední osoby, jenom byste to věděl. Jo? Myslím, tak jo, tak si vyndejte. Tak, vyndejte si.